Make-up challenge po druhý. Make-up challenge. Make-up challenge po slepu. Nevím, jak se to říká. Já nevím ani, jak se to jmenuje. To je jedno. Dobré. Tak. Ať. Víš něco? Ne. A pálí mě už oči, dobrý. Ty pálí, já to svou. A musíš mi podávat věci, které ti řeknu. Protože nic podává. do prdele. Vidíš něco? Ne. Dobrý. To co vidíš. Takže začneme make-upem. Našla prostě tu make-up. Jo. A potom mi najdi do tvojíčka. Sorry. Dáváš mi to dolů, ty. Já mu to mám celou ruku. Já celý ksich, ty vole. Hej, padá mi to. Dobrá. Fuj, já chci někomu učit ten make-up. Tady máš utěrku. Kde? Fuj! To je čoko. Jo, to je čoko, a nejsi tam vidět. A pardon. Já myslím, že tam nejsi vidět, ano. Co s tím? Ne, to být pudr. A do prdele. Ale to se hodí taktéž. Nemáš tady k tomu takovou tutu? Nemám, musíš to Ty rukou. vole, jak si to otvírá? Ty vole. Bože, já budu vypadat. Asi budeš mít zničený pudr, sorry. Víš ksich. Fuj. Dáváš mi to do vlasů, ty vole. Já nevím, kdy máš vlasy. Počkej. Dobře, já si chytím vlasy. Dáváš mi to na kalhoty. Soráček. No, takže zabíráme tady. Hej! A řasenka, má oblíbená část. Úplně nevím, jak se vářila. Dobře. Do prdele, ty vole. Ty vole. Nedělej mi to nad kalhotama. Sorák. Ty vole. Šťouhneš mě do voka. Šťouhneš mě do voka a jsi mrtvá. Tak je zavři, vole. Jo. Počkej. To nejde. Dáváš mi to na vodu. Počkej. Tady máš oko. Jo. Dobrý, myslím, že už by se mohla přesunout na druhý oko. No teď jo. Promasturbuj to pořádně. Ještě tady máš pak linky, jo. Jo, fajn. A masturbuj to nad kalhotama. Sorry. Zase obočí. To prdela. Tohle je obočí. Oko. Nebezpečná kombinace. Já na svíčidli. Počkej. Utáhni mi to. Ukaž. Klidně se o to opři, prostě já to přežiju. Rád to se rozvázat a znovu zavázat. Jsem oslepena, bože, a mám to mimo oči. Aha, no. Dobře. To by mohlo stačit. Linky? Mám ty řasenky víc v oku, než na oku. A linky jsou ticho? Ano, to jsou linky. Teď mi to napadla na umu. Tomu bych se nedivila. Když ať to podrží. Podrž si. Dobré, jistě. Čekaj. Obočí. Oko. Jo, drží tě to tyčinko. Na Tady. Mimo. Promasturbuj to. Promasturbuj to. Pořádně to promasturbuj. Hej, tady něco běží. Bez. Trošku níž, ale byla by si přímo na oku. Počkej. Teď mi děláš spodílenky. Nevadí. Počkej. Ano. Ano. Jana se trefila. Fuj, a mám od make-upu celou ruku. Pes. Já kalhoty. Jo, pes tady vedle mě.
Dobrý, Jako ho nenahmatáš. no Instagram. Ty vole, Jano, co jsme to na tom příště vytvořila? Já jsem se na to zvědala. Hej, měla jsem vzít tu ještě nějakou babičku si vyberu. A to se mi překváčí. To je stříbrné. Do prdele. Ano, tak přejď úplně všechny. Ahoj. A Počkej. tam seš víc. Tak. To jsi 60, protože tam myslíš? Rozbila jsi to. Cože? Dobře. Tak Toto je bylo velkou. ze štětečku. Toto. Fuj, aby jsme vás nechali všechny Ano, ukaž. dohromady. To je zbytek štětečku. Aha, no. Toto. Zbytek štětečku. Počkej, můžu jenom? Ahoj. Tak to dopadnou stíny, když je počítají ani novotné. Počkej. Druhé. Budu vypadat nádherně. Ještě Já se ti vím. měla přinést trtěnku. No právě. Do prdele. Asi jsem to zničil. To nevadí, já stejně nepoužívám. Tak fajn. Zajímavé mě, jestli to nějak stopne. Že budeš na portím. Počkej. A ještě ti udělám tvářem. Ano. Jsem zvědavá, jestli trefíš tu správnou barvu. Nevím, tam se budu. Ty vole. Ano. Si běž toho víc na zem, než na mě, ale tady je. Tak teď nevím, jestli tam v tom videu vidět nějak. Tak. A Kurva, já tam nechci vidět. sundat. Oh, ty vole, Jano. Už si to můžu sundat. Ano. Hambra. Ano. Tak to dopadne člověk, který ho maluje Jana Novotná. Fuj, a zalázala jsem mi to do vlasů. Ukapačky. Do prdele. A jako barvu. Já jsem trafila barvu. Jo, to je na smeru. Ty A kámo. takhle dopadla Jana, když jsem jí malovala já. Usměj se tam, zavři oči. Fuj, ono mi to líže ruku. Má rád make-up. Sluší to, že jo? Jí to sluší víc. No. Jo, budeš mít novou profilovku. Opovaž se. Budeš.